Tak dobrý den, o 6 měsíců později, o pár vlasů víc, je to docela v pohodě. Já jsem byl až šokovaný, když to začalo růst, jak dobře to vypadá. Na druhou stranu je potřeba být jako trošku realistický a mít to očekávání ne úplně obří. Jo. Ono třeba 3,5 tisíce štěpů, který jsem dostal já, tak jako vám neudělají úplně super afro na hlavě. Ale ten rozdíl, kdybyste to porovnali s předešlými fotografiemi nebo mým videem, tak jako je zásadní. No hele. Hele, ne, že bych se chtěl nějak jako vytahovat, ale je to dobrý, je to fakt super. A pozor, to ještě potřeba dodat takový jako disclaimer, že jsem před chvílí sundal helmu na motorku, takže vlastně ty vlasy jsou mnohem víc jakoby zmačkaný a tak dále. Trošku, jak to sedí samozřejmě nahoře, tak má tendenci ty vlasy to tak jako rozčesat, že to vypadá vlastně hůř. Takže já teď vypadám ještě nejhůř, jak vlastně vypadat můžu. No a mimochodem, teď je to teda 6 měsíců a vlastně někdy v srpnu, během prázdnin, tak pojedu ještě jednou do Lecce na Ameriku se podívat, no ještě jednou, možná se tam budu vracet už pravidelně, já nevím, protože se mi to tam hrozně líbilo, až mě vlastně štvalo den před tou operací, že musím jít na tu operaci, že tam nemůžu zůstat jako turista. No, takže se tam půjdu podívat na ty pláže a tak, zároveň půjdu na kliniku, uděláme ještě ten nějaký finální video, abyste viděli ten finální výsledek po nějakých 11 měsících cca. No a z toho budete mít další update. A kdo tomu jako nevěří, že to jako funguje, protože mám je takový jako třeba lidi kolem, že byli kámoši, kteří mě fakt jako nevěřili. Že si říkám, no počkej, já si své počkám, jak ti to jako vyroste, jo. Tak jako nečekejte to, jako zbytečně jako probrháváte čas. Tak tohle byl můj update po 6 měsících, mějte se krásně, nestrácejte čas, jestli ty vlasy chcete, tak se objednejte co nejdřív, no a my se vidíme zanedlouho při dalším finálním updateu.